Tímto vás znamená letošní ročník, akce se jmenuje Superden, je to takový den otevření srdcí i dveří v našem areálu. Pejsky jsou předávány s rukou patronů, kteří jsou z řad VIP osobností, letos už přislíbili účast pan primátor Pavel Bán, Dáša Novová, Marta Kubišová, Pavel Šporcov, Anaka a mnoho dalších osobností. Letošním pořadem bude provázet jiná moderátorka, protože moderátorka Rádia Frekvence 1 a Rádia Rokuzovan Petra Krajčinovič má miminko, nebo bude mít miminko v nejbližších dnech, takže letošním pořadem bude provázet Diára Kobzarová, což si myslím, že bude taky velice zajímavý. Takže jste srdečně zváni na 19. září. Takže to bylo k tomu úvodnímu filmečku a teď se vám představí Fenka ve výcviku. Budete mít možnost posoudit ty rozdíly mezi psem, který už se předvedl, trotvajerka Daisy, která už pracuje hodně let a je to profesionál, s pejskem, který je ve výcviku. Tohle to je zlatý retriever Fenka Stacy, která bude dětskému klientovi. Opět uvidíte pomoc při oslékání, oblékání, podávání nejrůznějších předmětů. Jak tady říkala paní z úřadu, tak je pravda, že tyhle ty psy asistenční nejsou hrazený státem, nejsou uznaný jako kompenzační pomůcka, tak jako jsou psy vodící. To znamená, že lidi s každým jiným druhem handicapu mimo zrakovýho nemají nárok na proplacení svého psího pomocníka. Nemají nárok ani na 800 korun, který dostávají zrakově postižený měsíčně, což samozřejmě je svým způsobem diskriminace lidí vozíčkářů, lidí s jinými druhy handicapů, lidí neslyšících se záchvatem o nemocněním a podobně. Pravda je, že první vlastně, kdo si zasloužil na nějaký posun dopředu, nějaký pokus o změnu, je bývalý pan ministr práce a sociálních věcí, doktor Nečas, který náš navštívil náš areál, pak jsme s ním měli ještě jednání, mluvil s našimi klienty a zjistil, že asistenční pes může být i velmi vhodným pomocníkem a velikým přínosem pro dětské klienty, což se hodně dlouho nechtělo uznávat. Sám tomu má vztah, má 3 děti, takže pochopil to s rodičema a viděl děti, viděl to naturálně, měl by možnost si to vyzkoušet, kde jsem usadil na vozíček a vyzkoušel si opravdu z vozíčku, si člověk, když mu cokoliv upadne, nic nepodá a nic se neotevře dveře, takže ten pejsek opravdu je velikým přínosem. Tak zadal vlastně průzkum, výzkumnou studii, výzkumný ministerstvo práce a sociálních věcí, která byla doručena, probíhala v celém loňském roce. Letos byla dokončena v lednu, myslíme si, že taky jsme na ní spolupracovali, podělili se na ní všechny největší organizace v České republice, které cvičí psí pomocníky. Myslíme si, že studie je vypracovaná výborně a teď už se začínají odvíjet jednání, jaký je možný posun, kolik by to stát stálo v tom, aby i lidi s jiným postižením měli dosah na ty psí pomocníky. Zatím to financování probíhá pomocí grantů, veřejných sbírek, prodejem reklamních předmětů, sponzorskými dary a tak dále, tak dále. I vy můžete přispět na tyhle ty pejsky, protože vás zaujmou, přesvědčí vás o tom, že opravdu prostý pány jsou pomocí, tak můžete přispět úplně jednoduchým způsobem zasláním DMSky ve tvaru DMS Help Pes, Help Pes na číslo 8 a 4 sedmičky, protože jsme byli přijati fórem dárců do jejich projektu DMS. Takže i tímhletím způsobem jsou psy hrazený. Jsou hrazený i z kurzu pro veřejnost, který děláme, kurzy základní ovladatelnosti psů, společenské výchovy, kurzy agility a opět ten výtěžek jde na projekt výcviku asistenčních pejsků. Takže je možný přispět, protože i malý příspěvek je příspěvek a právě z těch menších drobných darů jsou tyhle ty pejsky hrazený. Teď zítra můžu vás pozvat do divadla Krejvického. Myslím, že ještě volných asi 10 stupenek. Končí projekt divadla pro Helpes, což je projekt letošního roku nový, kde se zapojilo 5 krajských divadel a výtěžek, všechny představení jsou benefiční a výtěžek opět. Takže tady máme odnášení, přinášení předmětu.
Peněženky se nevracejí, ty se nechávají. Takže jedná se o letošní projekt, kdy představení jsou benefiční a výtěžek těch představení jde na náš projekt. Téměř ve všech divadlech se herci vzdali ve prospěch tohoto projektu svých honorářů, takže dneska, i když nevíme, kolik bude výtěžek z Davidského divadla, tak můžeme říct, že částka se bude minimálně přibližovat 200 tisícům, což je hodnota jednoho celého psa. Takže opět úžasná věc pro náš projekt, opět jeden z našich klientů bude mít pejska uhrazenýho. Vy, co jste tady noví, tak vidíte, že Stacy podává všechny možný předměty, to znamená, že musí takovýhle pes vzít do tlamy jakýkoliv druh materiálu. Tak, ztracená ponožka, ten pes si toho musí všimnout samozřejmě i sám, protože tak jako v tomhle případě majitel pejska to neví, že něco za ním zůstalo, ten pes musí mít postřeh, musí mít oči i za rovem a musí vzít úplně stejně do tlamy ponožku, jako třeba kov, sklo, porcelán, prostě předměty denní potřeby, s kterýma se člověk setkává, který potřebuje podat, který mu můžou upadnout. Tady vidíte takovou simulaci ledničky, kdy pes podává věci z ledničky, může to být jídlo většinou zapalené hygienicky, protože pes se naučí podávat i bošta, dokonce i tak žravý plameno, jako jsou retrievři. Vy, co je máte doma nebo co je znáte, tak víte velice dobře, o čem mluvím, ale lze je naučit, že podá třeba i bušta nebo řízek, ale není to nic moc jíst se psem jednou oslinkanou věc dohromady, takže to jídlo podává ten pes zabalený. Takovýhle pes umožňuje člověku daleko větší samostatnost, soběstačnost, to znamená, když třeba rodina odejde do práce, děti do školy, tak vozíčkář s tím psem může zůstat sám doma, může mu pomoct vstát z postele, když to dovolil zdravotní stav, přemístit se na vozík, dojít třeba právě pro to jídlo do ledničky, přinést mu to jídlo, pomoct mu při otevření dveří, pomoct mu třeba i při nákupu, proto ty pejsci musí být naučeni pracovat v jakýmkoliv prostředí, nesmí jim vadit ani takovýhle prostředí, nesmí jim vadit pódium, protože ten člověk se s ním klidně může jít nakoupit sám do obchodáku, pes mu podá to, co mu ukáže, může ukazovat i laserovým ukazovátkem, pakliže ten klient třeba špatně mluví, ukazuje laserem, případně tyčkou schodí věci nerozbitné z regálu ze zhora, pes mu to podává. Tady jste viděli přinášení, odnášení předmětů, využívá se to zase třeba u pokladny, kde ten pes může vyskočit na pokladnu, podat peněženku, paní pokladně spočítá nákup. Lze to ale využít i v bariérových prodejnách, což je většina malých prodejen na venkově, že má třeba jeden schůdek a to už pro toho vozíčkáře je naprosto nepřekonatelná bariéra a tam si může toho pejska poslat s lístečkem a s peněženkou pro drobný nákup. Naše klienty a projekty měli možnost získávat co nejvíc peněz krize, nekrize. Takže ještě jednou díky a hezký odpoledne.